Dobrý den, dnes tu pro vás máme další hezký byt v centru Trutnova. Tak se dívejte dál, bude to stát za to. Byt je dispozičně 2KK, má celkem včetně příslušenství 63 metrů čtverečných a je po kompletní rekonstrukci. Byt má balkon a jsou k němu dvě sklepní koje a půdní prostor. Zhodnocení z pronájmu je vzhledem ke kupní ceně okolo 4% ročně. Obývací pokoj s kuchyňskou linkou má 16 metrů čtverečních. Ložnice má 22 metrů čtverečních. A díky velkým oknům jsou místnosti krásně prosvětlené. Hned u domu je zastávka MHD. Přes ulici Lidl, plavecký bazén, 5 minut na náměstí a do 20 minut jste na lanovce na Černou horu nebo v Adržbašských skalách. Takže pokud vás nemovitost zaujala, ať už jako investice, nebo váš nový domov, tak mi zavolejte, nebo napište e-mail a já vám ji rád ukážu osobně.